Jedna, dva, tři, zkouška. Nazdar přátelé, tady Peky. A vítám vás u dalšího videa The Simpsons Hit and Run. Hrajeme za Apua a musíme si vydělat nějaký peníze, aby jsme si mohli od Homera koupit auto. Homer je tady dole na tom parkovišti u nemocnice a my těch peněz máme strašně málo. Tak, musíme si koupit custom built car. Takže to je takový to auto, který si Homer udělal sám. Jak říkala Marge, Homer, nenechám tě jezdit v autě, který si postavil sám. A Homer, Marge, nemudruj a radši mě uštrikuj bezpečnostní pásy. A tady tu osu taky zabiju. Oh, ty svině jedna. Pojď, pojď. My cardio is shot. No tak. Střílíš pěkně, mrcho jedna. A je po tobě, hele. Tak, hele, už jsme na půli cesty. Takže jdeme najít nějaký další způsoby na vydělávání money. Tak, co pak tu máme? To jako celý možná projedu. Ale dáme si taky nějaký money. Tak děláme. Vindaloo machine. Kdo z vás má rád kuře Vindaloo? Jestli víte, co to je kuře Vindaloo? Ti, kteří koukají na červeného trpaslíka, určitě budou vidět. Protože kuře Vindaloo měl rád... Lister. Špinsky. Ups, ups. A noble spirit ambitions the smallest man. Jak to bylo? Noble, jako honosný. A to řeknu. Honosná duše pověčuje i malého mužička. A Edna pověčuje. Nikdy jsem to slovo neslyšel. Ale tady to projedu. Jo, dnešní díl možná bude jenom o sbírání těch peněz. Takže pokud by to někoho nebavilo takhle tady jenom jezdit po městě, tak to asi přeskočte rovnou. Tak, šup. A jdem na to. Vindaloo! Here I come! Here I come! Tak, co pak tu máme hezkýho? Jsou tak nějaký šušně. Tak, zkusíme tam vyskočit tady přes auto. Jo, tam nevyskočím a navíc jsem se seknul. Tak jak se tam dostanu? No, vůbec nevím. Hele, tak říká 300 koní, že to má tohleto. Tohleto auto má 300 koní. Tak to už je slušný. Tak. Milhouse. A nezávodili jsme už tady. Hello, little customer. Finish line before time runs out. 3, 2, 1, drive! Tady opravdu jsme už jeli. Dostanu za to nějaký prachy, když to udělám znova. Jsme přece jeli s tím znášedlem, ne? Jo, nejhorší úsek je ten s těma jourama. Ty vole. Moje tady jsou dva úseky s jourama. Jo, pěkně driftuj.
Dobrej. Asi ne, co? Asi to nedám. Osmnáct vteřin na jedno kolo. 12, ale jo, to bych mohl dát, hele. Okay, Excellent. Apu, you've qualified for your license. Big deal. You still work at a convenience store. Shiva, H. Vishnu, my jubilation knows no bounds. Tak, jo, ale zase se musím popovídat s panem Dlahou. Tak, spravíme si auto. Tak. Je to zajímavýho. Je ne. Shiva smiles on such behavior. No, jsme daleko od těch 500 zlaťáků. Tak, co by to tak mohlo být hezkýho, zajímavýho? Jeden tady na dálnici. Move it, cracker. Já můžu i sem. Proč po mě chce Homer tolik peněz? 500 je docela dost? Jubiii! Tak je to fajn se takhle prohánět po silnici. For humans. Jdem do downtownu. Hele, Mosa. I am still the live runner I was in my youth. Toss the road and onto the sidewalk. Ty mrko! Jak jsi tam zhmotnila, co? Jo, aha, to nemůžu... Já jsem to chtěl projít, jako zničit tu pásku. To nevyšlo, ježiš, ta kamera je kupá. Někdy je ta kamera pěkně naprd. A hele. Ne! Jsem měl zvládnout. Ježiš, to je blbá ta kamera, ta je blbá. Tak, já tam chci přeskočit. Ano, jako vůbec nemá vliv na to, jestli skáču s rozběhem nebo ne. Což je dost zajímavý. Hurá, to docela povedlo. Tak, teď si tamhle. Ne! Kašlu na to. Jdeme dál. This is not good for my insurance. Dva zlaťáky z budky, já vidím automat. Z tohoto hodně jde víc zlaťáků. Tak, vidím bosu. Jdeme jí zabít. My giant gut is slowing me down. Tak, má po bublině. Ty jedna můro. Pojď, pojď. Shove over. Ty vole. Ty svině. No, tak a už jsme o něco blíž našemu cíli, to je 500 dukátů. Super. Tak, tady jsme vlastně přijeli. Kdy jedeme sem. Op.
Tak, ale Nelson. Tak si pokecáme s Nelsonem. Další závody. Hello, little hoodlum. Tak, complete all laps, finish the race in first place. 3, 2, floor it, loser! Ty vole, to bylo. Kreten. You have no chance. No, zasekni se. Color me outraged. Do pytle. Doufám, že jsem správně. What a disgrace. Auto má docela poškozené. Tady protisměr. Je to dobře nebo ne? Snad jo. Ve druhý kolo jedu, jo. Musím se hodně snažit. Tak, zase to vezmu tady tudy. Doufám, že tu nepotkám nějakého blba. Vole. Potkávám tu blby. Ale dá se to. To je dobrá trať. Hop. Jeď, jeď, jeď. Ten skokánek je tak blbej. Že vůbec neskočím, jako jo. Promíšte. Že mi to spíš zasekne. Zase to vezmu do protisměru. Oh no. Oh no. Ale je těsně za mnou, sakra, musím se víc snažit. Nesmím tolik bourat. Jsem řekl a naboural. Se protisměr. Finish. Oh yeah. Than the American drivers. I am American. Sure you are. That's great. Thank you. Come again. Tak, peníze jsme žádně nedostali, no co se dá dělat. Ale máme fáro. Fathering eight children has really. A my si ještě můžeme zahrát kostky. Nepřijeď, kudáka, jinde. Tak si jdem zahrát kostky tady. Který to je? Jak se jmenuje tenhle? Entry fee 40, payout 120. Tak to zkusíme. Hopefully my store will not be robbed more than 4 times while I am driving around today. Ty vole, kam mám jet? Já vůbec nevím, kam mám jet. You will be reincarnated. Oh no, oh no. Pojď, pojď, pojď. Jo, nejhorší na těch závodech je, že nevím, kudy se to jede, jo, že trať neznám. Move your clumsy vehicle. Oh,
Oh no! What in the hell were you thinking, sir? Jak se země kouří? Nesmím tolik nabourávat. No, dobrý, uhnul se. Já přes ten kouř nic nevidím. Ne, tady jsem to mohl vzít tou opravárnou. Do prkinka, jo, to mě štve. Bylo by to nějaký klíček. Ty vole, já vidím úplný prd. Nestíhám. Jo, ale že mi to ještě neukončilo. To je zvláštní. Ty vole. Sorry, try again. No, dobrý no. Tak jo. Tak jestli přišel 50. Já vidím úplný prd přes ten kouř. Kde je nějaký opravovací klíč? Ach jo. No nic, jdeme dál. Jdeme dál schánět prachy. Já potřebuji do downtownu. Kam to jedu? No, mohl jsem mít 120 a přišel jsem o 50. Ale klíč! Excellent. Clean up in aisle one. Oh, I smashed my skull. Tam je nějaká karta. Jak tam vyskočit? Tady to asi nepůjde. I am a lean, mean, Vindaloo machine. Get out of the way. Takže to jsme si tady objeli okruh. A teď už jdeme do toho downtownu. Ne. Já jsem se ztratil. Never have I seen such a four-wheel disgrace. No do prkinka. Kudy se tady odsaď dostanu? 300 horses of convenient power. No tak tudy se jde do downtownu, jel jsem správně. No, aha. Tak. Co dalšího tu můžu rozbít? Ale třeba to je ten automat. Oh no. Tak. Můžu něco dělat. Takhle svítí. Oh, it's cold in here. I need to move to a dumpster brand dumpster. This is not good for my insurance. Oh, Shiva smiles on such behavior. Takováhle zkratka. Takhle už nebudu pokoušet. No, tak tady prostě budu ničit město. Ale tamhle něco je. Polda. Tak, zabijem osu. No vidíš, hned máme nějaký dukáty. Víc voz.
ocení Fára. Co tu ještě máme? Tady v městečku. Your misfortune is most entertaining. Tak to ničením těch budek aspoň vždycky dostanu dva dukáty. This is a really bad day. Tak teď teda bohužel. Hele, já mám někam jet. Proč tady jsou ty šipky? To mám dojet? Tak jeden podle šipek. To se mi tam stalo od té doby, co jsem přejel to kolečko modrý. Ne, nebo to je, mě to navádí do nemocnice. Za panem Blahou. To si jo. No. Aha. To úplně nechci. To ještě někdy prozkoumáme, co je třeba tady. Ale. A vosa, pojď. Ty mi vyděláš na Homerovo auto. No jo, a máme to. Přátelé, po 22 minutách, konečně to máme. Nějaký ty šušně se vydělali. Tak, a jsme teda poblíž nemocnice. Tak, jedeme. Jedeme si pro custom built car. Počkej, ale já pojedu rovnou za Homerem. Koupím ho. Aha. Mr. Homer, sir. Tak, car build. Ne. Ne, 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 počkej. To teďko nesmím zvorat. Takže dojedeme zpátky za doktorem Blahou. Protože to je car build for Homer. You haven't seen the last of me. Že by se mi to tam objevilo, až když si promluvím tady s doktorem. Custom built car. 300 horses of convenient power. Help! Mr. Homer, sir. Aha, ale tady nic z něho nejde. Tak je to asi ono. Tak, hit the Shelbyville van and collect this deepers before time runs out. Jsou plenky. Takže mám narážet do té dodávky a sbírat plenky. Dobře. Last time I left this store, hoodlums put pornography in the bridal magazines. A tady ho mám. Tak, a jde na to. Hey, eyes on the road, jerk. Oh, how unproductive. I should refrain from doing that in the future. To se nepočítá jako nabourání. What are you trying to prove with this crazy driving? This is just between me and you, random object.
Ty vole. What in the hell were you thinking? Vypadni. This is not good for my insurance. Jiminy crickets. Ty vole, já to nedám. Poslední. I am a lean, mean, Vindaloo machine. Task complete. To teď. Hurá. No hele, kolik mám dukátu, jenom 35, jo. Quickly, cover my incontinent children's tushies. That was close. Another minute my office would look like the Ganges River. Oh, I feel like a Brahmin. Tak, teď musíme jít do Krusty Burgeru. Takže použijem tady Homerovo auto. Come to Papa, random object. Tady je Krusty Burger. The fresh air is somewhat confusing. Hello, famous American clown. I wish to ask a favor. Everyone wants to wet their beaks. I require information about trucks delivering evil cola. How can I get this classified data? Sorry, Apu. I'm a drink-squeezy, punchy lowlife. You need a professional scumbag. Follow a cop until you find one. You'll have better luck if you, you know, look American. Thank you, horrible man. Thank you, horrible man. Tak, potřebuju this goose koupit z Apuova obchodu. Nebo u očka DMV 425 coinů. Tak to bohužel teda jako. Proč to po mně chceš? Takže přátelé, další coiny sbírat nebudu. Protože dneska jsem sbíral coiny, takže budu i příště sbírat coiny. Já se s váma tímto loučím. Děkuju za sledování a mějte se fajn. Jo, uvidíme se zase příště. Tak čau.